Jaké druhy masáží na Viare nabízíte? Viare je zdravotnické zařízení, takže my nabízíme terapie a masáže, které mají vazbu na zdravotnictví. Je to především maderoterapie, pak jsou to myofasciální masáže a jako doplněk nabízíme regenerační masáže. Maderoterapie je v poslední době, řekla bych, docela hit. Tak v čem tkví ten její přínos právě pro člověka, který maderoterapii podstoupí? Maderoterapie je takový novější druh terapie, pracuje se s dřevěnými nástroji, které tady máme vystaveny, a ten kladný vliv je především na lymfatický systém člověka a pak má vliv i na estetiku, to znamená vyhlazení kůže, celulitida a podobně. Zaujala mě ještě myofasciální masáž. Přiznám se, nevím, co si pod tím mám představit, tak jak probíhá a v čem je její přínos. Myofasciální masáž se soustředí na fascie člověka, což jsou takové blány, které obepínají všechny naše tělní orgány a svaly, tak, aby tyto fascie byly pružné, aby byly nasáklé vodou, aby dobře fungovaly. Takže není to jenom jako masáž, ale je to taková terapie. Měl by člověk na masáže chodit jenom ve chvíli, kdy ho něco bolí a trápí, anebo by měl chodit třeba preventivně? Když ho něco bolí a trápí, tak to by měl jít určitě na ty masáže. Ale je dobré chodit i preventivně, aby se to tělo zregenerovalo, takže tak jednou za 2 až 3 týdny absolvovat masáž je velkým přínosem pro celý organismus. Znamená to, že když budu chodit preventivně na masáže, tak předejdu nějakým problémům, komplikacím, bolestem, třeba i blokacím? Určitě se předejde, je to stejné, jak když se sportovec před sportovním výkonem rozehřívá a rozcvičuje, tak stejně tak působí ty masáže.